amigas le hacen coro, te lo di todo. Toda la noche yo te pienso cuando tomo, ando mezclando las pastillas con el romo. Ahoj, já vás zdravím. Vítám vás u dalšího vlogu. Chtěla jsem vám ukázat takovou tu realitu dětiček, co všechno dokážou. Sice jsou malinký, ale dokážou velký bordel. Takže vás tady vítám. Tady v příštích dnech nás čeká opět pečení cukroví, pořešit nějaký dárky. No, takže zase taková ta klasika. Dneska zase půjdu s Rebečkou do nějaký herničky a uvidíme, co ještě všechno budeme podnikat. Jinak já jsem se předevčírem obarvila, protože jsem to měla fakt strašný, a ostříhala jsem si ofinu. Zase po dlouhé době jsem si ostříhala ofinu. Super, líbilo se mi to, líbí se mi to, ale mám zase culík, protože já to prostě nesnesu mít rozpuštěný. Nevím, proč jsem si ho ostříhala. Jo, jako zase potom, když už budu mít zase vlasy umytý a rozpuštěný, tak si tu ofinu zase nechám, ale mně se strašně mastí vlasy, takže bych si musela každý ráno tu ofinu upravovat, takže dneska jsem to vzdala a dneska jsem ji zase sepnula takhle do culíku. Takže vy mě v rozpuštěných vlasech asi moc neuvidíte. Dám vám sem záběr, jak jsem se barvila, a potom záběr s ofinou, nebo fotku s ofinou, teď nevím, jestli jsem natáčela ofinu. No a teď vám jdu ukázat tu realitu. Jak to tady vypadá, než jde děťátko spinkat. Takže já mám pocit, že i když člověk uklízí každý den stále a stále dokola, tak je to úplně zbytečný, protože Rebečka všechno vytahá. Když jí dá mandarinku, mandarika je úplně všude, ona z toho vlastně vycucá jenom tu šťávu a tu šlupku hází na zem, takže to máme taky všude. Máme dva psy, takže tohleto období takovýho toho bahna a sichrava luxusní, takže všude bordel ze psů. Pak máme kočku, která brutálně pelíchá, pak máme zakrslýho králíka, který dost pelíchá. Takže já opravdu nenudím. Takže pokud někdo máte stejně nebo podobně, tak aspoň vidíte, že v tom nejste sami. A vždycky jsem si říkala, jak dokáže takhle malý dítě udělat takový bordel. Úplně jsem to zapomněla, protože Natálka nebyla taková. Natálka nebyla jakoby... Natálka nebyla jako kramářka. Takže teď si to vybírám u Rebečky. Takže klasika, všude prádlo. Že jsem teď skládala prádlo. Tak, tady jsem Rebečce dala vykrajovátka, aby se mi zabavila, protože jsem chvilku pracovala. Tak. A nastalo nám období vytahování věcí z šublátek. Tamhle mám utěrku zavázanou skřínku, kde jsou jako skleněné věci, tak aby mi to neotvíralo. Tady má Rebečka chodítko, tady máme prkínka, tady máme cedníky, tady máme formu na trdelníky. No a pak tady takhle ještě odevřela skřínku s hrncema, tvořítka na nuky. To už je takhle. Jsem zase člověk. Jinak bych vám chtěla nějaký den udělat video, že o té levnější kosmetice, že není potřeba
když jste na mateřský a potřebujete jenom takový jako rychlo make-up. Já třeba tady ten make-up mám hotový za 10 minut i s tím, že si nandám ty řasy. Takže bych vám udělala nějaký video, jenom třeba, nevím, plácnu, 10-minutový, možná ani ne, na tu levnější kosmetiku, jako je Essence, Miss Sporty, že i s takovouhle kosmetikou se dá prostě vykouzlit takovýhle výtvor. Opravdu během chvilky. Já jsem teda nikdy nebyla jako fanoušek nějakých jako drahých make-upů, jako Dior a tak dále, protože samozřejmě, že je mi jasný, že ta kvalita není zdaleka taková, ale že i s levnější kosmetikou se dá takhle fungovat, jako když jako nechodíte někde po večírkách nebo nepracujete někde jako s lidma, kde potřebujete, aby ten make-up vydržel celý den, tak bych vám chtěla dát pár tipů, který mám třeba já vyzkoušený. Tak možná v příští video by mohlo být takový kratoulinky tady na to. No a jinak teda vidíte, jak skončila moje ofina. Chtělo to teda dost laku, ale drží. Nevím, co mi to napadlo. Jako je to hezký, mi se to líbí, ale je to takový, nechci říct ani jakože pracný, ale už vás to trošku jako omezuje. Protože já většinou vždycky ráno jsem si načesala, dala do culíku, protože jak říkám, já nesnáším rozpuštěný vlasy. Ale tak nevím, tak to bylo takový nějaký neplánovaný, nečekaný. Takže já vždycky, když se umyju vlasy, tak si nechám aspoň na jeden den ofinu, abych měla trošku nějakou změnu. Taky se omlouvám za tu kvalitu toho videa, ale je strašná tma, plně hrozný. Jinak já tu mikinu z toho Primarku miluju. Je naprosto boží. Ona má vevnitř takový jako kožíšek, nebo kožíšek je taková jako zateplená. A je naprosto boží, takže když byste šli do Primarku, tak si ji určitě kupte. Je skvělá. Moje nejoblíbenější mikina. To one another, and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another, the differences are small. Dobré ráno. Tak jsem se dneska rozhodla, že dneska zkusím mít ofinu. A tady nemám brýle a nemám nadaný ani ty řasy, ale... Takhle vypadám s ofinou. Udělala jsem si takhle drdol. Jako mě se to líbí, jo. Ale... Ono, jak mám ty brýle, tak mi to pak... Jakoby překáží, protože mi to přečnívá přes ty brejle a různě mi to trčí. Kdybych brejle nenosila, tak by mi to tak nevadilo. No jako má to šmrnc, jako je to hezký, jo, ale... špinavý zrcadlo. No, takže takhle. Můj domácí outfit. Tady názorně vidíte, že já opravdu miluju barvy a nevím proč to mám, v létě to mám vždycky, teda v létě, v zimě to mám ještě víc, jo, že jak je všechno jako takový tmavý a to, tak mám ráda barvy. A mám za to, že ten svetr je z New Yorku, ale už, teď nevím si, z loňska nebo z předloňska a legíny, jo, na doma, takže špinavý, neřešte. A legíny, ty jsou taky z New Yorku. No a jinak teď za mnou jede mamka. Budu jí barvit. A já doufám, že dneska už se konečně s Rebečkou dostanu. Konečně dostanu do
herničky, protože včera jsme nikam nešli, i když jsem to měla v plánu, ale jsem jí dávala spát, nevím, v 11 asi. A zbudila se asi v 3:30, takže ona spala přes 4 hodiny. Takže jsme nikam nešli, protože jsme pod... Ona vám to řekne za mě. Protože jsme potřebovali péct to cukroví, už bychom to chtěli mít hotový, to nepečený jako vosí hnízda a ještě něco. Tak to budeme dělat asi až po Mikuláši. No, ale včera už jsme, bylo asi 9:30 nebo 10, takže jsme ani to linecky úplně nedodělali. A dneska budeme dělat nejspíš ty máčené banánky. No a každopádně doufám, že se dostanu do té herničky, aby taky Rebečka si pohrála někde. Takže s vám potom se ozvu. No já nevím, jak to máte vy teda na mateřský, ale já mám pocit, že jak když člověk ani jako nešel spát, jak ty dny jsou stejný, tak mám pocit, že kdyby to prostě furt navazovalo, že by to bylo furt jeden den, kor takhle potom v té zimě. Jako když tak mi napište do komentářů, co podnikáte s dětma, protože jako co si budem, ale navštěvovat každý den nějaký herničky a koutky docela dost leze do peněz, protože všechno se zase zdražovalo a jako není to na to tam chodit každý den teda. Vůbec nevím, co takhle podnikat. Já teda nesnáším zimu, takže jako trajdání někde po venku mě jako moc nebaví a jak Rebeka ještě úplně nechodí, furt se ještě bojí, tak to není ani, aby jsme šli jako na hřiště, protože furt leze po 4. No, takže ty dny jsou fakt stejný, jak deja vu normálně, jak hrozno. Tak, vyzvedla jsem děti ze školy. Ahoj. Natálka a Šíma ty jeli ze ségrou autem, že měli hodně věcí, tak se tam ségra zastavila pro věci. No a teď jedeme kouknout zase na náměstí. Potom pojedeme domů. Veď? Jo. Každopádně dneska je zima jako blázen. Taková ta hnusná vlezlá zima. Vás vítám u dalšího dne. Já jsem vám jenom chtěla ukázat, co tady máme hotový za cukroví. A ještě nás čekají dva druhy. Ještě ty vosí hnízda, které se vlastně nepečou. A ještě šlehačkový. Tak to ještě a pak máme hotovo. Koukněte se na tu krásu. Rolíčky jsou teda výborné. Tu máme rohlíčky, máme tu ty máčený banánky. Pak tu máme linecký. Jsme holky šikovný. Tak, jinak já se jdu nachystat. Bude tady hučet pračka. A
se musím trošku zkulturnit. Já jsem takovou starou mikinu, protože jedu s Vítou. S Vítou, to je náš pes. Tak s ním jdu na stříhání. Když si beru nějaký starý hadry, protože jsem vždycky odsaď strašně chlupatá. Nacvaknu si řasy. A vyrazím. Takhle vypadá Víťa před. Zarostlá koule. Tohle je Kuba. To je druhý blázen. No. Fuj! Víťo. Tak máme novýho pejska. To vůbec není Víťa. Sedni. No jinak. Teď čekám, až přijede Natálka ze školy, se grájela pro děti. A pojedeme zpátky do města za chvilku, protože Natálka má trénink, Natálka má dneska tancování. Takže ty čtvrtky jsou vždycky takový blbý, je to sem tam ježdění. No. Takže se ještě něco vyřídím v IGI, potřebuju koupit takovou tu pojistku na skřínky. Protože Rebeka mi teď začala lézt do všech skříněk a mám tam jednu, kde mám jako ocet, olej a takovýhle věc, takže to moc nepotřebuju, aby jako mi tam do toho lezla, takže to potřebuju koupit. A potřebuju ještě koupit tady u nás větve na věnec na dveře. Takže to je dnešní plán. Moje ofina. To není mastný. To je tak zlakovaný. No, takže takhle dopadla. Já bych tady ten vlog chtěla ukončit. Jestli se vám vlog líbil, dejte like, dejte odběr a můžete mi napsat něco do komentářů. Tak ahoj příště.